Centrální šnorchl Finis Freestyle. Tento plavecký šnorchl je určený k tomu, aby plavec dosáhnul nižší polohu hlavy a tím i optimalizoval polohu celého svého těla. Šnorchl je vhodný pro plaveckou techniku crawl. Při obratu využívá ostředivou sílu a tím omezuje vniknutí vody do trubice. Šnorchl nemá vypouštěcí ventil, čímž nutí plavce vytlačovat vzduch a vodu, která vnikne do trubice, zpět trubicí a tím dochází ke zvyšování kapacity plic. Tento šnorchl je plně kompatibilní s kardionástavcem CardioCap pro stimulaci výškového tréninku.